Ahoj všichni, vítám vás u dalšího videa. Tahle obrovská krabice, která se mi ani nevešla do záběru, skrývá jednu z nejkrásnějších věcí, které jsem za poslední dobu viděl. Jdeme na to. Spousta z vás určitě rozlišila tohle logo, ten nápis. Merlin, krásné pušky, krásné záležitosti a teď se na jednu podíváme. Pojďme si to rovnou rozdělat, jelikož si myslím, že o papírové krabici tady plně básnit nemusíme. V okamžiku, kdy to otevřete, tak se vám naskytne pohled, který je za mě parádní. Teď upozorňuji, že ten krátký unboxing budu mluvit trošku v superlativech. Nejdřív se pojďme podívat, co tady máme, kromě té pušky. Samozřejmě nějaký základní manuál, aby jsme věděli, s čím tady máme tu čest, co a jak dělat, jak aplikovat zámek a tak dál, což si myslím, že je super. Potom tady máme to samé v češtině. No a kromě toho, tady vlastně toho moc nedostaneme až na tu fantastickou pušku. Máme tady zámek, který vás určitě potěší, protože zámky se v Čechách moc ke zbraním nedávají, v Americe, v Kanadě je to standard, například tam koupíte i Glock se zámkem, nicméně u nás to není moc standardem, takže v okamžiku, kdy sem přivezete nějakou americkou zbraň, tak můžete mít to štěstí, že tam ten zámeček bude, nebo štěstí, někomu na tom nezáleží, já jsem rád, že ho tady máme. Máme tady potom nějaké drobnosti, zvětšenou pojistku, imbus, nějaké vyměnění a tak dál. No a samozřejmě tady máme tohle. Jedná se o Merlin 1894, je to verze Dark ve 44 Magnum. Pojďme se to vytáhnout. No přátelé, dneska z toho střílet nebudeme, jak jsem říkal, to je jenom unboxing, takže základní informace, ale je to jedna z věcí, které bych chtěl ve velice krátkém čase vlastnit, takže si věřím, že se z toho i zastřílíme. Pojďme si říct tady nějaké základní informace. Jedná se o lever action pušku, to znamená nabíjení tímhle s tím pákovým stylem. Za chvíličku si předvedeme. Máme ji takhle v pěkném černém provedení. Místo standardního dřeva tady máme plast a místo koženého popruhu tady máme parakord. Myslím si, že to bude možná 15-20 metrů parakordu, což je vlastně jakoby i super, jelikož ta puška má sloužit jako taková apokalyptická, dejme tomu, záležitost, kterou si můžete vzít sebou a nesklame vás, jelikož samozřejmě lever action pušky jsou velice, velice spolehlivý, jelikož není moc, co na nich pokazit, není moc, co se na nich může rozbít. V čem se mi líbí ta puška? Za první má 16,5 palce dlouhou hlaveň, což takhle nemůže nebo nemusí na první pohled vypadat, ale je to 16,5 palce, váží 3,5 kg, je takhle pěkně celá udělaná v tom černém matu, včetně té povrchové úpravy. Samozřejmě nahoře máme pěkně dlouhou lištu na to, abychom si tam mohli dát cokoliv. Za mě tohleto úplně nevidím na nějakou optiku šílenou s 24násobným, 50násobným zvětšením, ale spíš na něco krátkého, jelikož to bude takový hodně modulární. Moc se mi líbí, že to je ve 44. Samozřejmě dělá se i verze v 357, která je maličko za mě ještě lepší. 44 je super dáže, ale 357 dá se tam dát i 38 speciál, je trošičku někde jinde. A to především v tom, že máme spoustu možností střeliva. Ta 44 není až tak rozšířená, ale ta 357 je parádní. Zároveň to skoro nekope, můžete s tím na pistolovou střelnici, což je paráda, jelikož kdybyste to měli v nějakým šíleným 4570 government nebo něčím podobným, tak s tím vás nepustí možná skoro nikam, ale tady vlastně můžete úplně v pohodě na 25 pistolovou a pálit tam z toho, jelikož víceméně je to to samé, co střílíte z revolveru. Samozřejmě trošku delší hlaveň, takže trošku větší rychlost, ale i tak si myslím, že to je úplně v pohodě. No, pojďme se na ní podívat. Krásně se drží, hezky zpracovaná pažba. Máme tady opravdu pěknou úpravu, nikde nic ostrýho. I ta lišta neřeže, což je super. Nahoře máme ghost ring, vepředu potom zvětšená muška, aby jsme přesto krásně viděli. A máme tady samozřejmě možnost umístit tlumič, což s novelou, až vyjde v účinnost, bude parádní záležitost. Tady potom krásně čitelná, viditelná pojistka, červená, střílim, normálně nestřílim, samozřejmě musí to být na to natažený. A potom tady z boku máme už potom to okýnko, kterým se to vlastně celý láduje. Je to verze, která spolíhá na bicí kladivo, tedy nahoře máme bicí kladivo, který se nám stáhne takhle dozadu a potom už stačí jenom stisknout spoušť. Mimochodem, jak jsem říkal, zbraně v bezpečném stavu. Ten podavač, není to moc vidět, ale ten podavač je červený, takže uvidíte, když to máte prázdný, což je taky super. Jak jsem říkal, tedy zbraně v bezpečném stavu, takže s tím klidně tady můžeme manipulovat. To natahování, nabíjení je opravdu velice plynulý, krásný,
čistý chod a musím říct, že v okamžiku, kdy člověk s tím tohle to dělá, tak si připadá jak v nějakém westernovém filmu. Tak, rána bezpečným směrem. Samozřejmě to kladivo můžete klidně i stáhnout ručně. Záleží potom na vás. Nicméně za mě opravdu velice povedená puška. Mohl bych tady o ní básnit ještě dlouho, což úplně nechci. Dávám už teďka prostor se kouknout třeba na něco jiného, takže se mějte krásně, ale kdyby vás zaujala Marlin 1894 Dark v ráži 44 Magnum nebo samozřejmě 357, která je simultánně k tomu, tak se určitě podívejte k nám na stránky, odkaz jako vždycky dole v popisku tohle z toho videa. Tak jo, mějte se krásně a někdy příště. Ahoj.